který si vždy se vším rady na cestu se chystá. Do středu země chce víc, než své pod hladinou žít, tak přidej se k nám. Ač se cesta dlouhá zdá, pro nás své kouzlo má, my po ní půjdem stále dál. Znát chcem skvělá tajemství, co skrývá ten náš divu krásný svět. Z hlouby modravých moří se zázraky vynoří, náhle v ruce důkaz máš. Krásy středu země znáš, když na cestu se dáš. Svádíme bitvu s časem dál. Kdo by se však léček bál, ať doma sedí. Tak popluj s námi lodí, přítel dobrý se hodí, jak poradit tvým. Barnabáše I Čika znáš, Romy snad též poznáváš. zas dobrodružství volá, nikdo mu neodolá, jak se jednou vydáš, musíš jít. Dál do středu země chcem a podat důkaz všem o jeho skrytých tajemstvích. Máme plány báječné a nesplnit je byl by vážně dřív. Dál chcem na dně moře být, do středu země jít, až na dně moře být, do středu země jít. Mon Dieu, je to teprve 6 měsíců, co jsme podnikli naši neuvěřitelnou cestu kolem světa za 80 dní a proto nikdo z nás nečekal, že už brzy zažijeme další vzrušující dobrodružství. Probuď se, Barnabáši, honem, ty jedna líná kůže. Už budeš muset vstávat. Hej, Barnabáši. Nech toho, co tak vyvádíš, Čiko? Co pak je? Lenochu, máš vůbec představu, kolik je už hodin? Tolik, Čiko, já jsem zaspal, ach jo. No, neboj se, Barnabáši, vždyť je teprve 8. 8 hodin, ale pan Foxy dává svůj první šálek čaje. Vždy přesně v 8:23. Honem, Čiko, pojď. Princezna Romy, dobré jitro, drahá. Krásná květina pro krásnou ženu. Dnes ti to ohromně sluší. Willy si pravý gentleman. Je to překrásná vůně a moc pěkný den, nemyslíš? Zajisté. Nádherný den, takže bychom mohli posnídat v zahradě. Kež by se Barnabáš objevil jednou na čas, je to jediná věc, na které prostě musím trvat. Willy, neměl bys být tak přísný na dobráka, jakým je Barnabáš. Obávám se, že musím být. Běda. Už je čas na snídani a není tady ani Barnabáš, ani Čiko. Co záleží na 1 nebo 2 minutách, když je dnes tak nádherný den? Během 2 minut se může svět ohromně změnit, má drahá. Sluha by neměl chodit pozdě. V každodenním schonu je třeba sledovat hodiny a za každou cenu být vždycky všude včas. Ale drahý, ještě není tak pozdě, vy? My jsme dochvilní, pane. Jak právě řekl Barnabáš, jsme ti nejlepší sluhové na světě, snídaně na stole. Váš oblíbený ranní čajíček, princezno. A zde čerstvé tousty s vaším oblíbeným džemem, jak to máte ráda. Dnes je nádherný den, pane. Jako stvořený pro snídani v zahradě. Nikdy bych si neodpustil, kdybyste si kvůli mě nemohli vychutnat tak báječnou chvíli. Vím, jak lpíte na přesném dodržování času. Promiňte, pane, ale jak jsem pokládal tát se snídaní, všiml jsem si, že na stole leží deník s našimi dobrodružstvími z cesty kolem světa. Ano, je to záznam naší neuvěřitelné cesty kolem světa za 80 dní. Ach, drahý, jsem ráda, že máme deník, který nám bude navždy připomínat všechny ty vzrušující dny. Podívejte. Londýn, Paříž, Brindisi. Za pouhých 7 dní už tu byl Suez, Bombay. Tam jsem ztratil svoji milou buřinku. A právě tam jsme se my dva setkali. Přes všechna nebezpečí bych to prožil znovu. Byly to mé nejhezčí chvíle. A tehdy si mi zachránil život.
Všichni se toho zúčastnili, všichni. Byla to vážně velmi ožahavá situace. Mon Dieu, nikdo z nás nezapomene na ten den v hlubinách indické džungle. Princeznu Romy měla ve své moci jedna zlotřilá kněžka a chtěla jí právě obětovat bohyni Kálí. Když jsme jí přišli na pomoc, ještě chvíli a bylo pozdě. Můj akrobatický který jsem pochytil v cirkuse, mi tehdy přišel vhod, to vám řeknu. Zatímco můj přítel Chico odváděl pozornost vojáků, já skočil s princeznou na hřbet slona a pak jsem ji odvezl do naší bezpečné Anglie. Prokletě, nebýt Willyho Fogga, byl bych stále šéfem anglické banky. Willy Fogg tu sázku vyhrál po právu, Sullivan. No a pokud je o mě, tak já naprosto souhlasím s Lordem Guinnessem. Dnes mi to moc nejde. Pravda je, že to byla nesmírně riskantní sázka. Říkáte riskantní? A co vy o tom vlastně víte? Hned od začátku byly vaše noviny na straně toho nafoukance. Tak byste ale neměl mluvit o jednom z členů reformního klubu, pane Sullivane. Dobré odpoledne, vážení pánové. Vidím, že jste začali beze mne. K čertu. Vaše koule. Díky. Foggu, byl byste tak laskav a zavezl mě do knihovny. Chci vám říct něco moc zajímavého o svém příteli, který je profesorem geologie. Jmenuje se Otto Lindbrock, je to ohromně příjemný chlapík a učí v Hamburku. Byl bych vám moc vděčný, kdybyste ho mohl doprovázet při výzkumu, který teď provádí. Bude mi ctí, vzácný příteli. Otto učinil totiž velice závažný objev. Je to natolik tajné, že se mi o tom nemůže prý zmínit ani v dopise. Ano, je to zvláštní chlapík, je báječný, ale moc roztržitý. Jistě, rozumím vám. Tady jsou mé brýle, zrovna jsem si říkal, kam se podělit. Děkuji, teď už vás vidím mnohem líp. Lindbrock přijede brzy do Londýna, doufám, že mu budete ochoten pomoci. Ne, pane Foggu, jsem profesor Lindbrock a můj synovec Max. Už vás očekávám, pánové. Vstupte, prosím. Vy nás očekáváte? Vida Maxi, pan Willy Fogg nás už prý očekává. Lord Guinness mi už o vás řekl, profesor Lindbrocku. Prosím, nestůjte u dveří, pojďte dál. Barnabáši, Chico, buďte tak laskaví a pomozte těmto pánům s jejich zavazadly. Děkuji, pane Foggu, máte překrásný dům. A tak pohostinný. Profesor Lindbrocku, to je má žena, princezna Romy. Velmi mě těší, princezno, hluboce se klaním. Jeho synovec a pomocník Max. To je vážně ctěná princezna Romy? Promiňte, pane, nerad vás vyrušuji, ale přejete si, abych zanesl zavazadla těchto dvou pánů hned teď nahoru? Ano, Barnabáši, a ukaž profesorovi a jeho synovci jejich pokoj. No a tak jsme, pane Foggu, učinili vědecký objev nepopsatelného významu a teď mi už zbývá učinit poslední krok. Jenom jeden krok, profesore? Ano, jeden obrovský krok, budeme-li mít dost odvahy. No proč se bát, profesore Lindbrocku, zní to zajímavě. Slyšel jste už někdy jméno Arne Saknussem? Máte na mysli toho islandského alchymistu ze 16. století? Vy znáte Saknussema, výborně. Lord Guinness měl pravdu, jste přesně ten, koho hledám za člena naší expedice. Měl byste ale vzít v úvahu, profesore, že většina současných vědců má Arne Saknussema za pouhou legendu. Legendu, kde pak? Jsem přesvědčen, že Saknussem byl majitelem starobylé knihy. Našel jsem ji zcela náhodou. Je to krásný runový rukopis z 12. století. Ale to je úžasné, vypadá, jako by byla pravá. Vždy tak je. Tato kniha je vlastně deníkem jakési princezny, která za oněch časů vládla na Islandu, ale to, co je na té knize opravdu zajímavé, jsem našel uvnitř. Napadá vás, co by to mohlo být, pane Foggu? Je mi líto, ale nic mě nenapadá. Našel jsem tam tajnou zprávu. Tuhle. Je to psáno jakoby runovými znaky, ale o celá 4 století později. Cože? O 400 let později? Tohle vím přesně, ale co na to říkáte vy, pane Foggu? První písmeno je dvojité M, které se, pokud vím, nepoužívalo v islandské abesedě až do 16. století. Máte pravdu, profesore, někdo schoval do té knihy tajnou zprávu. A kdo pak to asi mohl být? Že by Arne Saknussem? Drahý pane Foggu, posuďte to sám. Ale podívejte. Saknussemovo jméno v runových znacích. Přesně tak, ale já nevím, co má ta zpráva znamenat. Pokoušel jsem se ji rozluštit, ale nešlo. Zřejmě proto, že jde o kryptogram. Ty znaky byly vybrány podle jistého klíče, profesore.
Když je dáme do správného pořadí, tak zjistíme, co nám s Saknusem chtěl vlastně říct. Zdá se mi, jako by se to vztahovalo k nějakému současnému jazyku. Francouzštině či španělštině, nebo že by snad možná italštině, co? S tím souhlasit nemohu. Učenci 16. století psali důležité zprávy latinsky, ale tenhle vzkaz jasně vychází z runových znaků. To mi nedává smysl. Latina mě vůbec nenapadla. Musím říct, že jste neobyčejně chytrý. Zkuste to rozluštit, pane Fogu, jste moje poslední naděje. Kryptogramy vyžadují zcela zvláštní přístup. Určitě na to přijdeme. Jídlo je na stole, pánové. Pokuste se, pane Fogu. Díky, Barnabáši, přijdu s profesorem za malou chvíli. Je už 10 hodin a oni to pořád ještě nesnědli. Tak dobré polivky by byla škoda. Nebývá zvykem, že by můj strýc zmeškal jídlo, má totiž pořádný apetit. Třeba začal s dietou a rozhodl se večer nejíst. Pan Fogg nechodí nikdy k jídlu pozdě. Zřejmě to souvisí s tou knihou, kterou mu ukázal váš strýc Maxi. Zaslechla jsem, jak spolu hovoří o tajné zprávě, která je v té knize ukryta. Můj strýc něco takového podobného naznačuje od chvíle, kdy jsme opustili Hamburg, princezno. S ničím se mi ale nesvěřil. Profesor si myslí, že tu tajemnou zprávu dal do knihy slavný alchymista a cestovatel Arne Saknusem už před 100 let. Mon Dieu, cestovatel říkáte, tahle domácnost snad nebude cestovat, doufám, že vás strýc s ním nepočítá. Neboj se, Barnabáši, jedinou vášní mého strýce jsou kameny a všechno, co vysvětluje, jak vznikla země. Tyhle věci studuje celý svůj život. Hej, Maxi, co je ta divná věc na provázku? Chtěl bych se kouknout, ukážeš mi to? Tak co je to? To je jojo kompas. Když si s ním hraju, báječně se uklidním. Jen se podívej, Čiko. Tak jojo kompas. To je Žužo, ten kdybych měl, když jsem vystupoval v cirkuse. Račte, je tady Čiko, jeho kouzel na jojo. Mon Dieu, té noci jsem si šel lehnout a spal jsem jak špalek, aniž bych tušil, že se pan Willy Fox s profesorem Lindbrockem snaží vyluštit tajemné znaky, čehož výsledkem mělo být, že už brzy opustím Londýn a svou teplou pohodlnou postel. Co všechno jsem tehdy netušil. Je 8:02 a já jsem stále ještě nerozlouskl ten kód. Co pak je? Dobré jitro, pane. Napadlo mě, že se chcete oholit. Kde jinde by se měl muž holit, když ne ve své pracovně? Je to přeci práce, ne? Díky, Barnabáši. Skvělý nápad. Jsi vážně velice dobrý sluha. Děkuji, pane. A co já? Jsem snad 0. Ty taky, Čiko, to se rozumí. Řekl bych, že to mám. Už to chápu. Takže tamto je ve středu, rozumíš, Barnabáši? Ne, pane, ne. Já vůbec ničemu nerozumím, ale jsem rád, že má můj pán tak báječnou náladu. To je skvělé, že mě to nenapadlo dřív. Bude to tak. Barnabáši, postav se sem, koukni do zrcadla a řekni mi, co vidíš. No? Centrum, pane? To je latinský střed. A teď? Psáno obráceně, je to zrcadlové písmo. Vzácné spojení latiny a runových znaků, Barnabáši. Hned to zapiš. Zajisté. Jsem připraven, pane. Profesore Lindbrocku, no tak vzbuďte se, myslím, že jsem rozluštil ten kód. Co pak je? Saknusemova zpráva, teď už vím, jak ji přečíst. Dívejte se. Sestupte do sopky sopky Sneffels, kde vrchol Skartáry se vrhá svůj stín. Ne, tak rychle. Kde vrchol Skartáry se vrhá svůj stín v první červencové dny. První červencové dny? A pak vstoupíš do samého středu země, já tam už byl. Mon Dieu, říkal jste do samého středu země, pane Fogu? Přesně tak, Barnabáši, do samého středu země. A podepsal to autor zprávy Arne Saknusem. Ach jo, už je to tu zase. Dobrý den. Dobré jitro. To je pan Fogg. Jsem rád, že vás tady zase vidím. Vážně jsem velice rád, že vás tu zase vidím. Přeju dobré jítro, pane Stewarde. Je ochotný, ale má divný zvyk, že stále všechno opakuje.
Pane Stewarde, chtěl bych vám představit profesora Lidenbrocka. Je to geolog světového věhlasu. Doufám, že mu budu schopen pomoct při jeho důležitém výzkumu. Moc rád vás poznávám. Ve vaší knihovně je ale skutečně obrovské množství knih. Je velkou ctí pro chudého vědce studovat v tak krásném prostředí. Zajisté, můj milý profesore, je to vážně vynikající knihovna a přirozeně je vám zcela k dispozici. Kdybych měl aspoň jednu z těch polic plných knih na své univerzitě v Hamburgu, byl bych ten nejšťastnější člověk na světě. Tak tahle kniha nám řekne, zda je něco pravdy na legendě o Arne Saknusemovi. Nic, drahý příteli, obávám se, že tahle kniha nepotvrzuje, že Arne Saknusem skutečně existoval. Jasně, že existoval. Byl to učený Islanďan, který žil v 16. století a byl to také velmi známý a uznávaný alchymista. Soudě podle jeho zprávy byl také velký cestovatel, ale důkazy o jeho existenci nemáme. Vy o něm stále ještě pochybujete, pane Foggu? Nic takového, milí příteli, ale v této knize nejsou žádná fakta, která by nám pomohla vyřešit záhadu jeho totožnosti. Je mi líto. Takové zklamání. Pane Foggu! Ano? To by vám mohlo pomoct. Úplně jsem zapomněl, že tu knihu mám. Je to moc cenný spis, který se ztratil z očí. Snad vám pomůže. Tak co je tam, pane Foggu? Může nám to skutečně nějak pomoct? Je to 16. století. Poslouchejte, je to velmi zajímavé. Arne Saknusem byl tehdy kvůli svým výzkumům stále pronásledován cenzory. Arne Saknusem. Hned nám otevři, Arne Saknuseme, jménem zákona tě zatýkáme. Musíme se tam dostat dřív, nestačí zničit důkazy. Ne. Tak už otevři, Saknuseme. Musím schovat ten rukopis a doufat, že jednoho dne někdo objeví moje tajemství. Vyrazíme ty dveře, rozumíš? Dostaneme se tam. Je konec tvého čarování, Saknuseme. Konec. Hotovo. Snad to někdo najde. Zatýkáme tě! Jakýmže právem jste vtrhli do mého domu uprostřed temné noci? Jsem počestný občan, žádný zločinec, nic jsem neprovedl. Au! Žádný zločin jsem nespáchal, rozumíte? Dohrál si, Saknuseme, teď se ujistíme, že si nenapsal další výmysly a lži, kterými bys podváděl další důvěřivé lidi. Haha! Spálíme ty lži, zbavme se toho škváru jednou provždy. My ti dáme pořádnou lekci, Saknuseme. Dost, vždyť ani nevíte, co děláte. My přesně víme, co děláme, Saknuseme. My tě teď totiž zničíme. Známe ty tvé čarodějné triky a rozhodli jsme se s nimi skoncovat. Vážně myslíš, že ti lidi budou věřit, když tvrdíš, že jsi byl ve středu země? Takový nesmysl. Napsal jsem pravdu o věcech, které jsem viděl a prožil. Musím se podělit o své objevy. Lidé se nesmí vědy obávat. Říkám vám, že jsem tam byl. Napsal jsem jenom to, co jsem viděl na vlastní oči. Fakta, která by mohla vědcům pomoci v budoucnosti. Buď sticha, Saknuseme, nebo spálíme i tebe spolu s tvými knihami. Ne, to snad ne. No tak, vypijem si. Ne. Tajemství je v bezpečí. Pane profesore. Tak Arne Saknusem byl pronásledovan vládními úřady za to, že chtěl říci lidem o svých objevech. Už chápete, pane Foggu? Ono je možné dostat se až do středu země. Podle této knihy byla jeho cesta tak skutečná, jako naše přítomnost v téhle knihovně. O tom už není vážně pochyb. Jsem rád, že jste šťastný, profesore, a navíc jsem rád, že jste šťastný. Šťastný? Jo, jsem velmi šťastný, pane Stewarde. Máte vážně báječnou knihovnu? Zdravíčko. Ale, profesore, rád bych vám teď představil Ralfa, reportéra Morning Chronicle. Nesmírně mě těší, že vás poznávám. Vždy je mi ctí sejít se s přáteli pana Fogga. Potěšení je na mé straně, pane, to mi věřte. Musíte ho omluvit, Ralfe. Profesor je šťastný, protože jsme právě zjistili něco velmi důležitého. Nejen důležitého, ale přímo nejdůležitějšího. Stanete se svědkem něčeho, co promění tvář moderní vědy. Po jistých výzkumech jsme zjistili, že před 3 stoletími islandský alchymista jménem Arne Saknusem dorazil do samého středu země. Vážně? No, konečně tak můžeme dokázat, že tam skutečně byl. Jde o cestu do středu země, ale pánové, to je absurdní.
Teď musíme zjistit, proč jeho cesta začala právě na sopce Snuffles. Až to budeme vědět, tak můžeme jít v jeho stopách. Na sopce Snuffles? Mluvíte o Islandu? Tato sopka skrývá tajemství již po více než 300 letí. Zjistíme si další informace v našem reformním klubu. Můžeme jít, pánové. Cesta do středu země? Dále, vstupte! Co pak neslyšíte? Řekl jsem dále. Tak už nepušte na dveře a vstupte k čertu! Co má tohle znamenat? Co má tohle znamenat? Tak hele! Tak hele! Co to provádíš? Jen klid. To jsem já, Chidling. Byl to jenom vtip. Chtěl jsem vám ukázat, že jsem stále ten nejlepší zneuznaný herec a klaun v Londýně. To je možné, ale už nikdy se za mě nesmíš převlékat. Jasně, šefe, už to nikdy neudělám, ale pokládal jsem za dobré vám připomenout, že jsem stále v dobré formě. Musíš být ve formě, abys mi pomohl s novým problémem. Problémem? A co pak je to za problém? Se sázkou, drahý Chidlingu, se sázkou. Chci, abys mi pomohl dostat peníze z těch hloupých učených bláznů. To udělám s velkou radostí. Ano, až do středu země. To je ale nesmysl. Cestovat až do středu země, pánové. Za dobu, kdy jsem byl bankéřem a majitelem sázkové kanceláře, jsem nikdy neslyšel něco tak hloupého. Jen vy, Willy Foggu, můžete přijít na takový nesmysl. Žádný nesmysl, někdo to už vyzkoušel. Ano, a my to vyzkoušíme taky. Přesně tak, my taky. Společně dokážeme světu, že Arne Saknussemm nebyl žádný lhář. Bude mi ctí, profesore, pomoci vám napsat novou kapitolu v dějinách vědy. A mně bude velkou ctí, když vás budu moci doprovodit na cestě do středu země. Nezapomínejte, pane Sullivane, že učenci jako Arne Saknussemm nikdy nelžou. Chcete říct, pane Foggu, že vy a profesor Lidenbrock vážně chcete zamířit do středu země? Přesně tak, půjdeme ve šlepějích Arne Saknussemma. Dobrá, pane Foggu. Teď uvidíme, zda svá slova doložíte i penězi. Já sázím 20 000 liber proti tvrzení, že ten chlápek Saknussemm skutečně podnikl cestu do středu země. Přineste mi důkazy a 20 000 liber je vašich, pane Foggu. Něco tomu chybí, pane Sullivane. A co pak? Začínáte už couvat, pane Foggu? Vůbec ne, pane Sullivane. Když se k něčemu rozhodnu, tak to dotáhnu až do samého konce. Podle propočtu má cesta trvat 70 dní, takže důkaz dostanete nejpozději 23. srpna. Tak platí, ale pamatujte, že musíte přinést něco, co to potvrdí. Důkaz takový, aby byl vidět a cítit. Jasné? Jen se vsaďte, Sullivane. Co? Přeju hodně štěstí, pánové. A tak jsme znovu opustili Londýn a vydali se na dlouhou a nebezpečnou cestu do neznáma. Budeme muset urazit mnoho mil vlakem a lodí, než dorazíme na Island k sopce Snuffles. Od začátku jsem cítil přítomnost čehosi děsivého a to nás provázelo na každém kroku. Často jsem si říkal, jestli se vůbec vrátíme živí. Sledujte další dobrodružství Willyho Fogga a uvidíte, zda naše cesta skutečně povede až do samého středu země. Dalším příběhům vás zve Romy. Pokud líbí se vám, pak radost já mám. S Willym a Chikem jít. A s nimi dobrák Barnabáš, co chce na věky být přítel váš. Barnabáš a já. A já. Naše výprava dál se chystá. A co stane se příště, kdo pak ví? V patách příšery mít. O svých touhách snít. A o čest svou se být. Vždy naplno jen žít. I vy musíte znát